Dobrý den, vítejte u našeho dalšího podcastu. Dnešní díl bude trošku netradičně věnovaný našemu novému produktu a to je produkt s názvem ProLife, jelikož se jedná o inovativní řešení, které na první pohled není moc srozumitelné pro neodbornou veřejnost, tak jsme se rozhodli věnovat novému produktu celý díl. Jakube, na úvod, jak by si ProLife popsal v pár větách? Tak je to v podstatě jednoduchá dvousložková receptura, a založená na aktivitě dvou přírodních antioxidantů, a to je full spektrum vitamin E a vlastně bioastaxantin. Mm-hmm. Je to takhle jednoduchý. Jenže v podstatě my, když to zasadíme do kontextu dnešní doby, tak vlastně oxidační stres a zánět bude dávaný do souvislosti v podstatě s každým zdravotním problémem. Pojďme teda vysvětlit nejdřív, co je to ten oxidační stres. Možná bych začal jenom volný radikály. Volný radikály jsou vlastně vysoce reaktivní sloučeniny kyslíku a dusíku. Takže a vlastně antioxidační kapacita nebo antioxidanty jsou potom molekuly, které vlastně vykazují ten potenciál ty volné radikály zhášet, neutralizovat. Nejpřesnější definice je, že vlastně omezují jejich aktivitu a potažmo je převádějí do méně reaktivních forem, anebo je úplně neutralizují. A právě když se bavíme o antioxidační kapacitě a o antioxidantech, tak právě musíš rozlišovat ty, kteří mají tu mimořádnou antioxidační aktivitu, a to je právě třeba astaxantin a i ty tokotrienoly. Pojďme ještě k těm antioxidantům v jednoduchosti popsání toho mechanismu pro koncovýho spotřebitele nebo neodborníka, tak vlastně dá se říct, že ty antioxidanty zabíjí ty volné radikály nebo že je někam odnášejí, nebo jenom, že žijou v nějaký symbioze a díky tomu jsou jakoby... Ale je to poměrně jako... složitější na vysvětlení, nejlíp to zvládne profesor, který to umí, jako, který to přednáší a řekne to krásně plynule a nemusí u toho používat spiny, elektrony a tak dále. Ale asi opravdu to vychází ze stavby vlastně té molekuly a pokud má ten nespárovaný elektron jeden více, tak prostě hledá, jak se vlastně někde, jak tu svoji energii vlastně jakoby neutralizovat. Takže může si to představit jako nějakou rovnováhu ve vesmíru, že se prostě musí spárovat, aby to fungovalo, jak má. Mm-hmm. Takže asi tak. Obecně vlastně asi lidi znají pojem antioxidanty, asi možná neví, jak to přesně funguje, což není důležitý. Jak je to dneska v dnešní populaci, když řeknu nějaký průměrný člověk má málo antioxidantů, hodně, ideálně? No já nechci, aby to znělo tak, jako že tady hledáme svatý grál v podobě antioxidantů, ono, ten oxidační stres nikdy nevyřešíš, to prostě vzniká, zaniká tisíce vlastně molekulů každou minutu a je to jako přirozená součást vlastně našeho organismu. Ale problém nastává v momentě, kdy dojde k té nerovnováze a to je právě ten zvýšený oxidační stres. A ten může dojít, a k tomu může dojít buď tím, že jsi vystavený vlastně působení ultrafialového záření, já nevím, ionizujícího záření, splodiny vlastně, to, co dýcháš, kouření, nadměrná konzumace alkoholu, fast foodové technologie, to znamená ty přepálený olej a tak dále, to, co jíš, tohle všechno zvyšuje oxidační stres, mimo jiný i nadměrná fyzická námaha. Mm-hmm. No a potom dává smysl tu antioxidační kapacitu vlastně navyšovat. Právě tím, jak se o sebe staráš, meditační dechové techniky, kvalitní spánek, samozřejmě zase jídlo, potažmo nějaký doplňky stravy, který vlastně ten oxidační stres dokážou kompenzovat. Mm-hmm. Co vysoký oxidační stres způsobuje? Ještě jsme zmínili pojem volný radikály. Z těch více než 300 teorií vlastně multifaktoriálních procesů stárnutí právě ta teorie radikálového stárnutí, působení volných radikálů je vlastně nejvýznamnější a všeobecně nejuznávanější a dneska se mluví vlastně o anti-agingu a ty pokud budeš mluvit o anti-agingu, o dlouhověkosti, tak vlastně mluvíš o antioxidační kapacitě. Pokud mluvíš o chronických civilizačních chorobách, mluvíš o antioxidační kapacitě nebo respektive o zvýšeném oxidačním stresu. Pokud mluvíš o lepší regeneraci po sportovní zátěži, zase mluvíš o lepší antioxidační kapacitě.
Takhle jednoduchý to je. A k čemu tam dochází jako biochemicky nebo fyziologicky, tak vlastně v průběhu stárnutí dochází k navyšování vlastně nebo k zhoršený regeneraci v důsledku poškozování DNA, vznikají tam různý vlastně odpadní proteiny, ta buňka nefunguje, jak má. A my, když se pak budeme bavit o tom, jak funguje vitamin E nebo astaxantin, co vlastně dělá s tou membránou, jak chrání ty biomembrány, včetně třeba i organel, tak pochopíš, jak důležitý to je. Mm-hmm. Dá se teda říct, co ten volný radikál konkrétně způsobuje, nebo jaký tam je mechanismus, když se neuklidí? Jasně, když se neuklidí, tak to je právě třeba, už jsme se tady bavili v minulých dílech, vlastně dochází třeba k oxidaci modifikovaných LDL částic, který pak vlastně lidově řečeno ucpávají potrubí, takže vlastně aterogeneze, vznik těch aterogenních plátů, kornatění tepen vlastně, dochází k poškozování vlastně mozku, který je mimořádně citlivý vlastně na prokrvení, je důležitý na vlastně tvorbu těch volných radikálů, takže demence, Alzheimer, Parkinson, opět způsobený vlastně s oxidačním stresem, jeden z těch důležitých faktorů. Dochází vlastně i k ukládání intracelulární vlastně navýšení vápníků, feritinu a tohle všechno my jsme považovali jako za nějakou běžnou součást stárnutí, ale ukazuje se, že ne, že je to jakoby způsobený tím naším životním stylem. Přichází to dřív, než by muselo a dneska už se s tím dá pracovat. Takže jak Merkula vlastně tam zmiňoval, velice rád se opaluju, mám rád slunce, dává mi to energii, ale musíš si uvědomit, že to je právě ta forma vlastně toho UV záření, který zvyšuje oxidační stres a měl by si s tím umět pracovat. A řešením není, že se zabalím do pláštěnky nebo se natřu 50 krémem. Řešením je právě vnímat vlastně to, jak můžu pracovat vlastně s těma antioxidantama. Asi dobrý možná přirovnání mě napadá se sportem, že vlastně, aby ten trénink měl efekt, tak já musím mít hodně toho stresu, té zátěže natrénovat a potom musím stejně tak dobře odpočinout, protože vlastně bez té regenerace mi ten posun nahoru nemůže nikdy fungovat. Je velice dobrý příklad vlastně to, o čem se mluví, hormetický stres. Ty prostě to, tím řešením by nebylo, že zůstaneš doma na gauči v bezpečí. Jdeš sportovat a pak musíš adekvátně regenerovat. Mm-hmm. Super, super, to si myslím, že je krásně představitelný. Pojďme teda přímo na produkt pro life. Pro koho je určený, pro koho je vhodný, komu bys ho doporučil, komu naopak třeba ne? Jo, a nejjednodušší zase by bylo, jako, že opravdu je určený pro všechny, protože první, co ještě bychom měli říct ve vztahu k antioxidantům, tak to tělo je dokáže vlastně vytvářet i endogeně. To jsou právě ty superoxid, dismutáza, glutation peroxidáza, katalaza a podobně. Čili přirozeně. Přirozeně, ale musí k tomu mít právě vlastně ty potřebné látky, takže zinek, selen, měď, železo. Bavili jsme se o tom v předchozích dílech. To je první důvod, proč vlastně klesá vlastně ta kapacita těch endogenních antioxidantů. Druhá cesta, jak ty můžeš navyšovat tu antioxidační kapacitu, tak jsou ty exogenní antioxidanty. A ty jsi vlastně odkázaný na jejich příjem ze stravy, potažmo z doplňků stravy. Čím horší je tvůj vlastně, řekněme, jídelníček nebo nějaký stravovací návyky, tím významnější pro tebe takovýhle suplement bude. A pochopitelně na té preventivní úrovni dávkování je to vhodný pro každého 30+. Tam jako jedině prospěje. Určitě se nás všichni budou ptát, jakoby, co to konkrétně umí, co mi to konkrétně přinese. Vzali jsme vlastně ty mechanismy poměrně ze široka a v zásadě to souvisí se vším. Už spousta lidí, co nás poslouchají, nějak jako jim to dochází, že nečekají jednu zázračnou věc, ale pojďme zkusit třeba nějaký příklady, co ten vlastně uživatel může čekat. Já myslím, že se o tom, že se tomu tématu bude muset věnovat jako dlouhodobě, že to je opravdu složitější na tu představu, ale možná pojďme jakoby rozebrat každou tu složku zvlášť, to znamená, co umí vitamín E, co umí astaxantin, tak ať představíme, protože ty, když řekneš vitamín E a lidi si naběhnou do lékárny koupit si, jako, že budou mít skvělý antioxidant, no tak úplně ne. Tam musíš rozlišovat přírodní, syntetická forma, ta vlastně nasycený, nenasycený formy toho vitamínu E a tak dále. Takže skvělý, pojďme teda rozpitvat ten produkt. Na začátek bych vlastně řekl obecně
všechny liquid formy, teď tekutý formy, pardon za tu Czech English, tak vlastně používáme kapslovací technologii z rostlinné celulózy, nepoužíváme želatinový softgelový kapsle, který neříkáme, že jsou nikterak jako nějak závadný a podobně, ale v zásadě nechcete konzumovat navíc želatinu, aniž byste museli, a vlastně další aditiva, se kterými ta kapsla se musí vyrobit, jinak to technologicky nejde. Ta želatinová. Přesně tak, ta želatinová, on nazývá se to soft gel typicky, takže tadyhle v tom u nás říkáme transparentně, jestli malinka to připlatíte oproti té levnější kapslovací technologii. Kapsly plníme vlastně bio MCT olejem, nic dalšího tam nenajdete, no a potom dvě složky. První vlastně je vitamín E, nebo konkrétně směs tokoferolu a tokotrienolu. Tak kdybychom to vysvětlili, vitamín E, jsi říkal přírodněji, syntetický, jaký jsou tam rozdíly? Zkusíme udržet myšlenku a opravdu tomu dát nějakou strukturu. Za první rozlišení je vlastně potřeba rozlišovat přírodní syntetické formy vitamínu E, to už jako dneska vlastně kdokoliv, kdo se o tu výživu zajímá, tak to ví, to jako nemusíme se kolem toho dlouho točit, ale nejsem zastánce toho kupovat si vlastně ty syntetické vitamíny E, poznáš je podle označení vlastně DL, tokoferol, acetát, succinát a tak dále. Do toho bych nainvestoval. Vykazuje to menší vlastně biologickou hodnotu a pak dál si budeme říkat, jaký to má potom vliv z hlediska vlastně chování té molekuly třeba v buněčných membránách. Tady ty syntetické to neumějí vůbec. Je to prostě nasycené, je to úplně něco jiného. A ten přírodní vitamin D je vlastně komplet v all-trans konfiguraci prostorový, takže stejně jak jsme to měli u Kčka, tak stejně je to u Ečka, ta přírodní forma se vlastně označuje D. D tokoferol, D tokotrienoly. A druhá věc, co je potřeba si uvědomit, vlastně tak vitamin E, tu aktivitu vitaminu E vykazuje 8 vlastně příbuzných, strukturálně příbuzných derivátů, konkrétně to chromanol, 6-ol, něco takového. Jo, super, to bude většina lidí. Ale je potřeba si uvědomit, že to není D-alfa-tokoferol, jakože vitamin E reprezentuje tohle. Ne, v minulosti opravdu desítky let se to prezentovalo, jakože má nejvyšší biologickou hodnotu a že ty ostatní formy, že se asi příroda spletla, udělala nějakých 7 dalších nesmyslů. A jako to tak bývá, tak... Tam možná pro vysvětlení mohli bychom pak tam dát prostřih nějaký graf nebo infografiku. Bude to nejlepší. Vlastně vitamin E má 8 izomerů, dělej se na tokoferoly a tokotrienoly a každá ta podskupina má vlastně 4. No a legislativa přepočítává na vitamin E jenom D alfa tokoferol. To znamená, my když máme ten full spektrum vitamin E, tak ten už nepřepočítáme. Nemůžeme vlastně legislativně přepočítat na vitamin E, takže D alfa tokoferol, takže když vlastně ten výrobce vezme jenom tu jednu část, tak on vlastně si to krásně přepočítá na vitamin E, je to super levný řešení, takže takhle si malinka to odbočení k té legislativě, kdo bude potom na té etiketě malinka to zmatený. My to tam na etiketě máme rozepsaný a proto je potřeba pochopit, že cíleně my jsme v té receptuře zaplatili vlastně za ty vzácný tokotrienoly a bude to tam uvedený. A to, proč jsou výjimečný z hlediska farmakokinetiky, farmakodynamiky, a vlastně toho biologického, té biologické účinnosti a chování v organismu, tak je právě daný vlastně tím, že ta molekula je nenasycená. Obsahuje 3 vlastně dvojné vazby a potom, když si to představíš, jak se chová v té buněční membráně, tak ty, když máš nasycený vlastně tuky, všichni vědí, nasycený škodí, se tvrdilo dlouho, ono to je trošku složitější, ale v zásadě si to zjednodušeně můžeš představit, že ta dvojvrstá lipidová membrána buněčná, která vlastně rozhoduje o tom, co si ta buňka pouští dovnitř ven, jaká je fluidita té buňky, jak to funguje, procesy stárnutí a regenerace a tak dále, tak je ovlivňovaná vlastně tou stavbou za prvý fosfolipidy, za druhý nějaký triacylglycerol, cholesterol, proteiny, ale třeba i právě tady ty molekuly vitamínu E a ty tokotrienoly, ty nenasycený formy vitamínu E, tak to jsou izomery, které jsou vlastně jakoby prostorově zlomený a v té membráně vlastně vytváří jakoby větší prostor a dělají pružnější. A to je to, co chceš. Ty chceš, aby ta tkáň, když se představíš, jako nechceš, aby byla tvrdá jak šuter, že do toho zapíchneš šíp. To je ta nasycená. Ta nenasycená právě mění vlastně chování té buněční membrány.
Mm-hmm. Ještě mě možná napadá trošku vysvětlení zase, kdo se s tím nesetkal, tak ten vitamin E, těch všech 8 izomerů, čili tokoferoly a tokotrienoly, tak vlastně takhle to je přirozeně v přírodě. No a vlastně dneska ten suplementační průmysl vitamin E udává jenom ten D-alfa tokoferol. A vyrobí ho synteticky. Tak. Většinou. Takže anebo... proto se takhle bavíme ze široka to full spektrum, po kterém vlastně jdeme, nebo co v tomto produktu najdete, tak je vlastně to imituje tu přírodu. Jo, a určitě to souvisí s tou cenou, protože ty ten syntetický, to syntetický ječko uděláš opravdu za pár centů. A kdežto vlastně ty tokotrienoly jsou i v přírodě, ten jejich výskyt jsou opravdu vzácný, takže ty, kdybys chtěl dosáhnout tady té koncentrace, jak bys musel sníst třeba 2 kilogramy vlašských ořechů, jako úplný nesmysl. A tahá se to vlastně, tahá se to z červené palmy, která je vlastně společně s anátem nejkoncentrovanějším zdrojem tady těch přírodních alterans vlastně vitaminu E, tokotrienolu. A tam dokážeš, a teď si nepamatuju, jestli to je na tunu, je to necelý kilogram. Je to 0,7, myslím, je to necelý kilogram na tunu. Je to opravdu jako drahá surovina. 0,8 na konkrétně. A my jsme se opravdu dlouho rozhodovali, jako jestli prostě se vyplatí za to připlatit a tak dále. Byly tam, předcházely tomu jako roky vlastně dohadování, jestli to tak je nebo ne. Tam ještě mě malinko to napadá k tomu zdroji doplnění, tak vlastně je to teda z červený malajzijský palmy a konkrétně ne z palmy, ale z toho ovoce, takže co se týče i sustainability, tak. Tak vlastně tam je to konkrétně z toho ovoce, který roste na těch palmách. Je to vlastně poměrně typická věc vlastně v těch asijských kulturách, tak vlastně to byl zdroj jídla po 5000 let nebo něco takového. Takže vlastně táháme to z přírodního zdroje. A co je... Je to tak, jim stačilo vlastně nějaký, tak jak my používáme tady sádlo, máslo a podobně, tak oni tam měli tenhle zdroj a prostě tvořilo to jako velkou součást jejich jídelníčku. Takže oni vlastně přirozeně měli ten příjem toho vitamínu E v téhle formě. Mm-hmm. Jak je vlastně dneska v České republice, potažmo na Slovensku, kde taky prodáváme, tak jaký je tam výskyt v potravinách? Mm-hmm. Tady bych to vzal trošku víc ze široka. Ty tokotrienoly opravdu jsou vzácný a nenajdeš je téměř jako nikde, kromě teda toho anáta, palmiolní, pak rýžové otruby nebo rýžový olej a slunečnicový olej. To jsou jediný jako potraviny, které obsahují významně vyšší zastoupení těch tokotrienů, takže bychom o tom mohli mluvit jako o nějakým doplňku stravy nebo nutraceutikách. Problém je v tom, že ty, pokud bys konzumoval slunečnicový olej nebo rýžový olej, tak zvyšuješ zase příjem těch omega 6 pro zánětlivých a to nechceš. Že tam to jako nemá úplně řešení. Ta látka tam je z toho důvodu, že chrání vlastně tyhle ty polyneový mastné kyseliny, které jsou vysoce oxidačně labilní. Takže ta příroda ví, proč to tam jako dala ve vyšší koncentraci. A co se týče vlastně potřeby tady těch toho vitamínu E přírodního, tak dříve se udávalo, že je to závislý na tom, kolik ty konzumuješ těch polyneových mastných kyselin. A dříve se udávalo, že na každých 10 gramů těch polyneových mastných kyselin, těch omega 6 především, potřebuješ vlastně 10 mg toho vitamínu E přírodního. Problém je, když se na to dneska podíváš, jaký je životní styl, ten potravinářský průmysl nám do toho jídelníčku propašoval mnohem vyšší vlastně zastoupení tady těch polyneových mastných kyselin. A takže jich přijímáš mnohem víc, než tomu bylo v minulosti. Druhá věc je, že jsou většinou ještě poměrně dost jakoby znehodnocený vlastně tím tou rafinací a tím vysokým průmyslovým zpracováním. Takže se ten olej vlastně stává hladovým. Pro představu, když se ty stravuješ, legendární moje hláška, jak se ptal kolega, co je na tom špatného, když je to rýže, maso a zelenina, a já říkám, co je na tom dobrýho, tak jsem právě narážel na to, že to bylo připravené v nějaký čínský restauraci, která používá vlastně ty nejlacnější oleje a je to taková ta fast foodová technologie. A tam je nula tady těch ochranných vlastně rostlinných látek. Takže ty opravdu dostaneš jako oxidační petelici z takovýhleho jídla.
Takže ten důvod, proč potom jakoby to řešit v doplňku stravy, tak je zase opět to, že se nám to z toho, řekněme, z těch stravovacích návyků vytratilo. Ať už je to v důsledku naší nepozornosti, že ti to prostě nedojde, že se používají tady ty oleje, které se v minulosti tolik nepoužívaly, nebo že to vůbec jako nevíš, nevěnuješ tomu pozornost. Mm-hmm. Pojďme teda dál na ty tokotrienoly, ještě v jednoduchosti rozdíl, ten standardní vitamin E a ten full spektrum z hlediska toho účinku v organismu. V základu ten vitamin E vykazuje jakoby stejnou aktivitu, je to prostě nejvýznamnější vlastně lipofilní jako vitamin E, který právě chrání před peroxidací těch lipidů v buněčných membránách. Je to jako hodně důležitý antioxidant. A ten hlavní rozdíl je teda v tom, že ty tokotrienoly jsou opravdu nenasycený, takže se pak chovají trošičku jinak v té membráně. To je jako, a z toho jsou odvezeny ty studie. A možná pojďme, jestli je tam máš otevřený, protože to si nebudu z hlavy pamatovat, kolik se používalo miligramů a jaký byly procenta, ale zásadní skvělý výsledky vlastně byly dosaženy u poruch lipidového spektra, kdy to snižuje vlastně cholesterol, tuším celkový cholesterol o 20%, jestli tam máš někde. Jo, ještě bych možná začal tím, že vlastně přímo náš dodavatel tokotrienolu, tak má vlastně 18 klinických studií, to znamená, tady jsme v té kategorii něco jak vitamin K2, kde přímo ten dodavatel dělá přímý klinický studie na tu danou surovinu a nevychází pouze z těch obecných. Takže teďka je vlastně 18 publikovaných klinických studií, další jsou rozběhnutý. Tak. A v zásadě potom to asi můžeme někoho nazdílet, třeba klidně konkrétní data, nebo spíš koho by to zajímalo, tak nám možná napište, i co se týče třeba toho dávkování, tady s tím nemáme vůbec problém se podělit a poslat odkazy, kdo by si teda chtěl přečíst studie. Máme i na to poměrně jakoby takový jenom jako výtah a vlastně krátkou sumarizaci těch konkrétních klinických studií, koho by to víc zajímalo. Takže to není problém. Možná můžeme jenom obecně, že skvělá záležitost je to právě pro lidi s hypercholesterolemií, poruchy lipidového spektra, to má zvýšený cholesterol, zvýšený vlastně LDL frakce a polipoprotein B, tak tam to vykazuje jako velmi zajímavý efekt a ten účinek byl poměrně jako, já to vlastně doporučuji každému klientovi, který tenhle problém řeší. Jo, vlastně ty klinické studie, které tady máme, tak se v zásadě věnují čtyřem oblastí. Jedno je to kardiovaskulární zdraví, kde tam si sám pamatuju, což my máme v rodině cholesterolovou takovou specifikaci, tak vlastně 9-15% při tom dávkování, který najdete v ProLifeu během tuším 4 měsíců na poklesu na LDL. Takže kardiovaskulární zdraví jednoznačně potvrzený, že to podporuje ten zdravý cholesterolový level, úroveň, pardon. Potom vlastně jsou tam prokázané účinky na kůži zdraví a to celkový, to vlastně to celkový zdraví kůže vlasů. Neuroprotection, čili zdraví mozku. Vlastně dohromady ty tokotrienoly pomáhají zlepšovat tu kvalitu a vlastně oddalovat ty neurodegenerativní onemocnění. No a poslední ta oblast, tak se potom týká vlastně zdraví jater. A konkrétně vlastně tady jsou potom napsané nebo vypsané studie, které se teda netýkají, jak by se možná jmenuje se to konkrétně. Nevím, jak se to přímo nazývá v češtině, ale v jednoduchosti jsou jakoby, je to zaměřené na to zdraví jater a neberou se ty alkoholový onemocnění, což v České republice bude asi velký téma. Jo. Vynikající výsledky to pak mělo, když už řešíš vlastně diabetes druhého typu a ty pozdní komplikace s tím spojený, tak taky vykazuje vynikající vlastně efekt ty tokotrienoly. To vlastně oni i ty tokoferoly mají potvrzený spousta těch zdravotních benefitů, ale vlastně ty tokotrienoly, tak jich tam mají, je to tuším 13
Q2, že vlastně ty tokotrienoly mají prokazatelně větší efekt. Jak říkám, koho by to konkrétně zajímalo, napište nám, určitě vám rádi ty data poskytneme. Máme jich až moc, takže jo, jo. Možná ty ještě skvělá byla ta studie na růst, respektive vypadávání vlasů, což tam bylo taky po 6 měsících o 34%, tuším, že to vlastně jakoby prodlužuje tu růstovou fázi vlasů, takže to chrání vlastně ten folikul a snižuje se počet vlasů ve výpadové fázi. Takže pak vlastně jako velký efekt, pokud tam ten vlas má další výživu, tak tohle to je hodně, hodně dobrý vlasová kosmetika. Ještě k těm tokotrienům, tak vlastně my tam máme, je to vlastně zpracovaný speciální technologií, která je teda hodně šetrná k té surovině a vlastně dneska to není o tom, co přijímáte, ale co to tělo dokáže absorbovat, to znamená vlastně tou patentovou technologií, kterou my používáme, nebo ten náš dodavatel, tak vlastně až o 250% se tam zlepšila biodostupnost oproti tomu standardnímu extraktu, s tím, že to je přesně ta naše idea, my než dávat vysoký dávkování, tak vzít co nejkvalitnější formu a vlastně být tam co nejvíc efektivní, takže potom ještě důležitý taky, kdo by chtěl porovnávat třeba konkrétní produkty nebo dávkování, tak neporovnávat jenom to, co je na tom vstupu, ale potom hlavně na tom výstupu, což máme potvrzený i těma in vivo studiema klinickýma. Pojďme možná dál. Tokotrienoly, vitamin E, je to složitý téma. Mohli bychom se o tom bavit do nekonečna. Na webu, na popisu produktu, na blogu najdete nějaký jednoduchý vysvětlení. A kdo by chtěl, tak zeptejte se nás, pošleme určitě další informace. No a druhá důležitá složka, nebo jedna z těch dvou, tak je astaxantin. Jasný. Pojďme na astaxantin. Co to vlastně je? No, astaxantin je vlastně považován za jednu z těch supermolekul, jako v podstatě nejsilnější naturální antioxidant na světě v současné době. A on vykazuje, vlastně mohli bychom se bavit o podobné aktivitě, jako jsme teď rozebírali o těch tokotrienulů, jenom je to jako ještě akcelerovaný, protože ta molekula je tou svojí strukturou jako ještě zajímavější. Takže chrání vlastně zase tu lipidovou buněčnou dvojmembránu z obou vlastně stran a opravdu ten dokáže vlastně zhášet těch volných radikálů několik. On opravdu dokáže neutralizovat jako jeden z mála vlastně antioxidantů, nepotřebuje tam tu regeneraci. Když jako zákazník si na Google zadám astaxantin, vyjedou mi údaje silnější 6000x než vitamin C, 3000x než resveratrol a tak dál. Pojďme možná vysvětlit ten mechanismus, že se to nedá říct takhle jednoduše, že by to bylo 6000x lepší než vitamin C, ale jaký jsou tam třeba rozdíly a jak to funguje? Souvisí to s tím, že dokáže těch elektronů darovat víc a opravdu potom vykazuje vlastně tu... Ještě tě zastavím, darovat víc elektronů. No, ty elektrony vlastně se tvoří ve valenční vrstvě toho atomu a jak jsem řekl, způsobuje to pak vlastně tu řetězovou oxidační reakci v tom organismu a ten astaxantin je výjimečný tím, že on ten elektron daruje a sám se nestane vlastně oxidantem. To znamená... Teda volným radikálem, pardon. Dejme tomu vitamin C, když bych se ním dlouhodobě předávkovával, tak tam může se z toho stát prooxidant. Nedokážu to vysvětlit, jsou tam vlastně iniciační fáze, druhá terminální fáze, je to jako opravdu už nad moje kapacity, velice dobře o tom přednáší u nás třeba pan profesor Holeček. Spíš pojďme opravdu... možná vysvětlit to, že se nemůže stát prooxidantem. Může, ale je v tomhle vlastně nejstabilnější, nejodolnější. Dokáže opravdu ty volné radikály zhášet, neutralizovat úplně. Když to vitamin C odchytí maximálně jeden. No a chybí mu potom vlastně, ta antioxidační aktivita jemu samotným. A astaxantin sám o sobě jich dokáže odchytit? Jo, myslím, mluví se až o 4 nebo vlastně 5. Je jakoby 5. prokázaný tak, a jsou tak, i nějaký tak. Teorie, že to může jít ještě jako vejsnat až k 19. Viděl jsem až k 19. No.
Tak, a to astaxantin. Zase na úvod, klidně se do toho pustím já. My vlastně astaxantin získáváme z řasy kultivací. Konkrétně je to vlastně kultivace 8měsíční, kdy ta řasa se množí, roste za definovaných podmínek. Netýká se, nejsou tam žádný pesticidy, žádný látky, je to vlastně přirozený proces, kdy voda má určitou teplotu, světlo zase je nějak určitě nastavený a ta řasa se množí 8 měsíců. Potom po těch 8 měsících vlastně nastane červená fáze, takzvaná, která je vlastně přirozená v přírodě a na tu řasu, když zasvítí světlo, tak ona začne produkovat astaxantin. A to je v zásadě hodně jednoduše popsaný celý ten výrobní proces. S tím, že co je důležitý, tak náš astaxantin se konkrétně pěstuje, nebo ta kultivace, tak vlastně běží pod vodní elektrárnou. Máme tam perfektně zajištěnou tu sustainability a vlastně celou tu čistotu toho výrobního procesu. Co ten astaxantin je? Teda je to vlastně jako karotenoid, barvivo? Řadí se mezi xantofily a vlastně správně si řekl, že v tom našem potravním řetězci ho dokážou vlastně produkovat jenom ty řasy. Tyhle ty mikrořasy ho, ten astaxantin produkují právě v té stresové vlastně zátěž. Pokud jsou vystavený nějakému enormnímu stresu, tak si dokážou nasyntetizovat tady tu vlastně ochranu. Bavili jsme se o tom moc krát, že pokud jako ty rostliny jsou inteligentní, my jsme si mysleli, že to je nějaký plankton a že tam vegetuje v posledním stádiu Alzheimera, ale oni jako jsou inteligentní a umějí se bránit a tohle je jeden z těch mechanismů a vlastně naprosto úžasný. A díky tomu potom to může jít do toho potravního řetězce dál, takže to máš ty růžovo-červený živočichy, který to dokážou přijímat, plameňáci, kraby, humr, losos je nejznámější, že vlastně popisuje se to jako největší atletický výkon na téhle planetě, jak migrují vlastně zatím se vytřít a uplavují tisíce kilometrů proti proudu, překonávají tam šílený vlastně vzdálenosti, tak pravděpodobně, nebo uvažuje se o tom, že ten astaxantin je jeden z těch faktorů, který jim to umožňuje vlastně zregenerovat. A ještě možná taková odbočka, pokud by se jako lidi ptali, kolik toho astaxantinu jako reálně je v našem nutričním profilu té západní vyspělé populace, tak to mě taky hrozně baví, jak si lidi myslí, že jedí zdravě, protože mají lososa, mají vlastně tyhle ty moderně vyráběné potraviny, řekněme. Tak tam jenom pro ilustraci v kilogramu toho lososa, který je vlastně krmenej tím vysokoenergetickým konvenčním krmivem, tak najdeš 1-2 miligramy. Takže bys musel sníst, jako abys dosáhl těch našich 4, tak bys musel sníst jednorázově 2 kilogramy takovýhleho úbožáka. A nebo můžeš si počkat na sezónní záležitost keta, gorbuša, losos a tady ty vlastně druhy divoký a ty skutečně potom ten obsah mají na úrovni té naší jedné kapsle. Takže zase dřív prostě jsi měl možnost to vlastně z té přírody dostat. Dneska jdeš do supermarketu a tam to jako na tebe nečeká. Mm-hmm. Jsou ještě nějaký jiný zdroje než ten losos? Jsou, ale všechny jsou jako opravdu hodně, hodně nízko. Jsou to jako na kilogram 1 miligram. Takže ostatní druhy ryb taky, pstruh, duhový, pražma, mají vlastně obsah toho astaxantinu na téhletý úrovni zhruba. Možná pak zkusíme zase zpracovat článek a dáme tam nějaký obsahový zastoupení vlastně v potravinách. Co konkrétně ten astaxantin umí, že u těch ryb, tak tam funguje jako vlastně barvivo? Proč to ta řasa tvoří, tak je vlastně, proto se na ní svítí o určitý vlnový délce, aby ona vyprodukovala ten astaxantin na svou ochranu a vlastně zneutralizovala to UV záření. Takže je to nejefektivnější vlastně zhášeč volných radikálů tady toho původu a proto se o tom mluví jako o takovým vnitřním opalovacím krému, že opravdu to má úžasné výsledky na ten anti-aging kůže, pokožky. Takže
ženy na sebe, ženy užívají vlastně tu zkrášlující kosmetiku, anti-aging kosmetiku, a kolageny se řeší a tak dále. Tohle je mnohem důležitější. Jo, ty kožní buňky jsou buňky, které opravdu se velice, velice rychle jako obnovujou. Tam ten cyklus, vlastně ten buněčný cyklus, ta mitóza, tam probíhá jako dramaticky rychlejc než v některých ostatních tkáních. A ten antioxidant, ten astaxantin vlastně pomáhá tomu, aby ty procesy probíhaly tak, jak mají, aby nedocházelo vlastně k nějakému, k nějaký špatný, nepřesný replikaci. Zmínil jsi super věc, kůže, anti-aging. Myslím si, že to budou ty nejčastější dotazy i možná důvody, proč lidi, pardon, budou tento produkt kupovat. Pojďme do vysvětlení teda nějakým způsobem těch celkových efektů. Nemusím být jenom toho astaxantinu, ale celého toho produktu. Vlastně jak to funguje. Začneme třeba u té kůže. Já jsem slyšel říkat krásnou věc. Vlastně ženy se dost často ptají kůže z hlediska jakoby krásy, ale vlastně ona kůže je největší orgán na těle. Takže tam se bavíme i o tom samotném zdraví. Jo, je pod obrovskou oxidační vlastně oxidačním stresem a té UV fotooxidace, proto taky ženy používají, muži asi úplně ne, ty denní krémy, které tě vlastně mají nějaký UV faktor a chránit. A ještě jednodušší řešení je, protože to děláš vnitřně, tak použít právě nějaký takovýhle antioxidanty širokospektrální, dobře naformulovaný, kvalitní, a tam ten proces degenerace a stárnutí vlastně kůže potom jako výrazně zpomalíš. Že řekněme, že to je jedno z těch hollywoodských tajemství, samozřejmě se tam používá pak retinol a další látky, ale ty antioxidanty tam hrajou jako opravdu významnou roli. Zmínil jsi kolagen, my na tom se nám začínají množit dotazy, jaký kolagen bychom doporučili. Z nějakého důvodu kolagen nemáme v portfoliu a v nejbližší době ho mít nebudeme. Přesně tak, jako snažili jsme se ten kolagen nějakým způsobem uchopit, protože to je určitě jako taky téma, který je hodně diskutovaný, ale prostě ten problém spočívá v tom, že ta molekula toho kolagenu je velká, ty peptidy, i kdyby to byly tripeptidy, oligopeptidy, tak pořád je to poměrně velká molekula, která vlastně přes tu střevní stěnu ten organismus se tomu brání, aby pouštěl takhle velké látky. A ta teorie je, že to teda jako nějakým způsobem ten enterocyt pustí a pak to nějak jako remoduluje a dopraví to do těch cílových tkání. Ty studie jsou zatím vlastně běžej. Já zatím nevím, co si o tom myslet, ale myslím si, že daleko důležitější, aby to tělo zase mělo vlastně veškerý ten substrát, který potřebuje na obnovu toho kolagenu, a aby vlastně probíhala ta regenerace té pokožky a těch pojivových tkání tak, jak má. To možná pro vysvětlení do toho takový kontroverzní téma. Kolagen nebo market toho kolagenu, ten je obrovský. Je obrovský, no. A vlastně všechno to vychází z toho, že ty studie, které prokazují třeba dorůstání tkání nebo na to kloubní zdraví, tak vlastně ty souvisí z toho, že vám někdo tu injekci píchne, nebo vychází z toho, že tu injekci někdo přímo píchne k tomu do toho kolena a tam dochází k tomu dorůstání. No a vlastně suplementační průmysl bohužel funguje tak, že se vemou ty obecné studie, kolagen umí to a to a potom už se neřeší, jak se to podá, jestli nitrožilně, jasně, nebo přímo do toho problematického kloubu, nebo jestli to spolknu, což je vlastně zásadní rozdíl. Je to zásadní rozdíl, a jenom aby jsme to ještě jako upřesnili, tak oni jsou kolageny, který mají popsanou vlastně tu farmakokinetiku a mají ten efekt. A to jsou opravdu to na úplně jiném principu léčby. Používají se tam jenom několik miligramů, takže znamená žádný 10-15 gramů jako protein vlastně stavební, ale jako vlastně taková modulační léčba. A to jsou vlastně kolageny typu 2. A je to vlastně patentovaná forma na trhu z kuřecího sterna. Takže ten, kdo používá na kloubní zdraví tenhle typ kolagenu, tak ano, tak tam to funguje. Protože to stimuluje vlastně ty chondroblasty a je to úplně jiný princip, než toho, že dodávám nějaký nutraceutikum jako pro výživu kloubu. Tak to ne. Ten problém, který souvisí i s tím zdraví kůže nebo anti-agingu, možná v případě toho kolagenu, tak je vlastně ten, že nikdo nemá přímo in vivo, to znamená to, když to spolknu, tak nikdo nemá studii, že teda to má přímo vliv na to, na
zdraví kůže nebo ten anti-aging vlastně vychází se z nějakých jako laboratorních modelů, který vlastně ukazují, že by tak to mělo být, ale vlastně ta molekula je tak velká, že spíš je většinový názor té odborné veřejnosti, že vlastně neprojde do těch cílových tkání. Oni už pár společností ty studie má, jsou to takový ty postmarketingový, takže je to perspektivní. Myslím si, že za pár let se to jako posune dál a ukáže se, jak moc je to vlastně efektivní. Určitě nechci, aby to vyznělo tak, že kolagen je k ničemu. Ne, kolagenové suplementy jsou taky fajn, ale trošku jinak, než jak si to lidi představují, že by jim to hojilo klouby nebo něco v tomhle smyslu. Je to opravdu jako jiná forma bílkoviny, stavební, a to tělo s tím určitě nějakým způsobem umí hospodařit, tak jak to bylo v minulosti, když si dělal vývary a podobně a jedlo se to celý zvíře, chrupavky, tak prostě to tělo tenhle vlastně substrát mělo. Dneska zase, když jíš kuřecí prsa a tak dále, tak není. Ale nebude to tak, jako, jak si to představují lidi, jako kloubní výživa, ale určitě skvělá věc na hojení vlastně sliznic. Dalo by se o tom mluvit, ale zatím to nemáme sami jako nějak vyvinutý, dořešený. No. Mm-hmm. Vraťme se teda zpátky zdraví kůže, ať už krása nebo to reálný zdraví a konkrétně ať už astaxantin nebo spíš celkově možná ten produkt pro life. Co tam můžou lidi očekávat, na jakým principu teda to funguje, popřípadě jaký výsledky třeba i my jsme jakoby zaznamenali. U té kůže? Mm-hmm. Já jsem udělal poslední dva roky vlastně experiment, odjel jsem si do Egypta se lehnout na 10 dní na lehátko a zkoušet, co jako snesu, a dal jsem to bez opalovacího krému úplně v těchto exotických podmínkách s mým fototypem. A funguje to tak, že ty se vlastně saturuješ tím astaxantinem před tím, než odjedeš do takových slunečních lázní, třeba v zimě, kdy ta kůže už jako vlastně není zvyklá na to slunce u nás. Takže měsíc předtím začneš zvyšovat to dávkování, to je ta sítící fáze, mluví se o nějakých 8-12 mg toho astaxantinu, aby to fungovalo, spíš jako těch 12. A pak, když tam přijdeš, tak opravdu ta pokožka vlastně díky té zvýšené antioxidační kapacitě odolává mnohem víc tomu UV záření a ten kožní erytém se nedostaví tak rychle. Takže je to takový vlastně vnitřní opalovací krém. A důležitý je, že to pak brání vlastně těm kožním deformitám a mutacím. To je asi to, co tě jako potom zajímá, kromě toho, jak se jako opaluješ, tak nechceš, aby tam došlo vlastně k výskytu pych a nedej bože nějakých, který prostě potom můžou jít do rakoviny. No. Jak je to s tou kůží a ten anti-aging efekt? Úplně stejný princip pořád. Prostě zhášíš ty volné radikály, který vlastně poškozují, ta pokožka se velmi rychle jako obnovuje, takže když takhle zatřeš, tak ty buňky odpadávají a ty antioxidanty potom dokážou při dělení ty buňky vlastně ochránit všechny ty procesy, to je ta G1S fáze, G2 fáze, mitóza a tak dále. Mm-hmm. Je to docela dobře popsaný, jako jaký to na to má vliv, ale nedokážu to říct nějak jednoduše asi. Mm-hmm. Jsme schopní říct nebo nějakým způsobem jakoby to shrnout tak celý náš produkt, že vlastně dochází k navýšení antioxidační kapacity těma vlastně supermolekulama 21. Mm-hmm. století, což zejména ten astaxantin tak je vlastně nazývaný. A vlastně řeším tím spoustu věcí, čili nemířím terapeuticky na nic konkrétního, ale v zásadě longevity, anti-aging, kombo. Jsme schopní to takhle jakoby říct? Já bych to možná učesal, jsme jako tak pomateně pobíhali, přeletovali jak včelka z květu na květ, tak jenom, aby to nevyznělo, že prostě všichni potřebují si koupit tenhle produkt. Uveďme to na pravou míru. Pokud správně jíš, správně se hýbeš, správně odpočíváš a správně se máš rád, nepotřebuješ ten produkt. Ale realita je taková, že pro většinu lidí to jako bude efektivní suplement, a jenom bych dodal, že užívání těch antioxidantů by opravdu mělo vzejít z toho konsenzu zkušeností jejich aplikace. To znamená, my uplatňujeme vlastně ten nutraceutický přístup toho kontinuálního preventivního podávání. Tohle to je, takhle je definovaný ten produkt, nebo takhle je formulovaný. Neužívám žádný terapeutický vysoký dávky, 12-24 mg, ne. To už by měl řešit specialista, tam vždycky už potom jako potřebuješ rozumět té problematice.
tohle je obyčejná kompenzace toho jídelníčku a supermolekula je to proto, že my neřešíme doplňování jídelníčku těma základníma esenciálníma živinama. Tohle není jako esenciální živina. Takže nejprve musíš mít vyřešený ty základy, příjem bílkovin, správný tuky, že jo, vitamíny a tak dále. A tady ten astaxantin a i ty tokotrienoly, to je takový ten nejvyšší level té suplementační pyramidy. A je to vlastně to, co nám umožňuje ta moderní doba. Něco nám to vzalo a něco nám to dalo a teď je jenom na tobě, jak s tím prostě budeš pracovat, jak ty výhody využiješ nebo nevyužiješ. Asi takhle bych to popsal. Mm-hmm. Tam ještě pro zákazníky bych vysvětlil, vlastně připravujeme nějakým způsobem guideline i třeba nějaký e-book a vlastně, aby ty lidi věděli, nebo abyste věděli vlastně, čím začít. Protože když vlastně začnu tadyhle super produktem, po případě nějakýma adaptogenama, tak vlastně to moc nedává smysl, pokud mám vyřešený ten základ, což je vlastně naše F20 a už za cca 2 týdny naše omega 3, který slibujeme už dlouho. Dostali jsme tomu slibu, že budou úplně na top levelu, ale samozřejmě moc se omlouváme, už jsme to několikrát zmiňovali, za trošku časový zdržení. Čekali jsme na různější výsledky laboratorní a tak dál. Takže vlastně přesně tohle je produkt, který už pro ty lidi, kteří se té suplementaci nějakým způsobem věnují, mají pořešený ty základy, vlastně už jsou to ty super molekuly, ale ten efekt, dodal bys ještě něco jiného? Jakmile ti bude 30+, tak nad tím začneš přemýšlet sám. Jakmile ti bude 40+, tak tohle to budeš aktivně vyhledávat. Aby si ten důchod jako užil. A opravdu, jak sám si to řekl, longevity, anti-aging, to jsou prostě často skloňovaný pojmy a tohle to je jako jedna z těch možností, jak na to jít, jak s tím pracovat aktivně. Mm-hmm. Vlastně ty volný radikály, každý pak si to může zhodnotit sám, kdo žije ve městě a podél nebo jezdí prostě do práce autem, tak vidí třeba co v Praze, v Brně a tak dále, jako je za ovzduší, takže vlastně každý si to pak zasadí do toho kontextu svýho života. Se možná bychom mohli dodat, že ten, kdo žije někde na horách, má tam svoji kravičku, svoji zeleninu, pohodu, tak, klídek, tak vůbec. Tam to stárnutí probíhá, jak má, ale pokud chceš pracovat, zpomalit ty procesy stárnutí a nebo je jako uchopit tak fyziologicky, aby ses nepropracoval právě k těm degenerativním změnám a tak dále, tak tohle to je fajn doplněk stravy. Mm-hmm. Těhotný kojící asi nedoporučujem, další dotazy na to? Nesmíme, ale paradoxně tam ta potřeba vlastně se zvyšuje, konkrétně u toho vitamínu E je to tuším 2 až 5 mg navíc, třeba i kvůli zdraví placenty. Takže jako my to nemůžeme doporučit, nemůže to být uvedený na etiketě. Nějaký studie sice něco ukazují, ale takhle to prostě je. Poslední věc, která mě ohledně toho zajímá, dávkování. My vlastně na etiketě uvádíme 1-3 kapsle a vlastně celá ta naše idea je, že my kompenzujeme ten moderní způsob života a vlastně jsme v té prevenci. To znamená, to je určitě ta jedna kapsle. Přesně tak. Je to to, co jsme říkali, ty když si ten doplněk stravy koupíš, určitě není od věci začít tou sytící fází. Znamená, použiješ tu maximální dávku 1-2 měsíce a pak vlastně udržuješ tím nízkým dávkováním takovou tu svoji, jako řekněme, antioxidační kapacitu na nějaký úrovni a to je ta jedna kapsle, kde získáš vlastně 4 mg astaxantinu, to je ta minimální opravdu efektivní dávka a nějakých... Na které už jsou ale studie s fantastickými výsledkami. Tak, přesně. Takže opravdu není to tak jako, že bys musel užívat 3 kapsle, aby to něco dělalo. A u toho vitamínu E Full Spectrum je tam 25 mg tuším. 25, myslím, z té směsi. Jo, přesně tak. No, takže to už je jako taky opravdu terapeuticky účinná dávka. Je v těch studiích, o kterých jsme se bavili, to znamená kompenzace diabetické nefropatie a nevím, poruchy lipidového spektra a tak dále, růst vlasů, tak tam byly ty dávky, jako to se bavíme o 100 mg třeba. To jsou ty terapeutické, takže ty bys vlastně toho efektu chtěl dosáhnout s naším doplňkem, tak by to vycházelo na kolik? 4 kapsle. Mm-hmm. 4 kapsle bys vlastně musel používat, abys tohle to dokázal. A není to na to určený, protože si tam zaplatíš za ten astaxantin a vlastně
asi by pak bylo lepší jako používat k tomu určený suplement v těch terapeutických dávkách, ale jde to taky. A není to jako, kdo na to má ty prostředky finanční, to jako nemusí trápit. Jo, kdo prostě řeší tu prevenci, tak vlastně chce dlouhodobou věc, nepotřebuje nic rychle nakopnout, tak, nebo tak. Jak to říct, tak ta jedna kapsle je prostě udělá pro sebe dost. Určitě. Za relativně přijatelnou finanční investici. Jo. Za mě můžu říct, že mě to mrzí, že jsem to neobjevil dřív ve svých 40, kdybych s tím začal dřív, tak cítil bych se asi líp. No. Tak uvidíme. Každopádně děkuji ti moc za tvé odpovědi a my se těšíme na vaše zpětné reakce a po případě dotazy. Děkujeme. Reaktivní reakce. Děkujeme, mějte se, naschledanou. Děkujeme, naschledanou.